Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále. No a jak můžete vidět, tak se všechno změnilo v mém okolí a myslím si, že vám dlužím dost odpovědí na to, co se stalo. Co se vlastně stalo s MBLkem, co se stalo s Housem, kde to vlastně jsem a co můžete čekat na mém kanále. Teďkon 2 měsíce nevyšlo žádný videjko a je to z toho důvodu, že já jsem se připravoval na tu změnu, musel jsem udělat spoustu věcí a samozřejmě to nebylo jen tak něco, čeho jste si mohli všimnout, tak je moje palice. To je malinko jiná. Ostříhal jsem se a řeknu to i tady ve videu, říkal jsem to už na streamech a všude možně. Belo, musíš mi tady ťapat! Takže, moje palice. Říkal jsem to na streamech, říkal jsem to možná i na Instagramu, nebo já nevím. Nějak jsem se snažil to říct tak všude možně. It's Teres, moje kámoška, měla vlastně poslední stream No Day Off, kde byl takovej rozlučkový stream, dá se říct. Toho, jak vypadáš normálně. Vyfojte si ho, čere. To bude jenom horší. Vyfojte si ho. Tak kámo, tak ty seš největší frér, co jsem kdy v životě zažil, kámo. Já jsem ti fakt nevěřil, kámo. Tohle nám říkalo tolik. No a já jsem to tam chtěl malinko pohypovat, aby jí dali ještě podporu nějakou na ten konec. A upřímně moc jsem ani si nemyslel, že někdo takovej tam něco takového dá, protože ze svých zkušeností vím, že často lidi něco píšou, ale málo kdy to dodržej. No ale tenhle ten člověk mě překvapil a šoupnul to tam, tu 10, takže jsem šel do hola. Takže to je ten důvod, proč mám tu hlavu tak. Vtipný je, že od té doby, co mám takhle krátký vlasy, tak je o mě mnohem větší zájem ze strany žen, než když jsem měl dlouhé vlasy. Ohledně MBL Houseu, tak tam je důležitý říct, že se nic zásadního nestalo. Nestalo se nic, že bychom se s klukama pohádali, nestalo se nic, že bychom nějakým způsobem skončili nebo něco takového. Na MBLko nevyšlo moc videí, sami to víte, a to jich máme hodně natočených. Bylo to z toho důvodu, že jsem potkal hodně věcí, jo. Nejdřív měl Honza nějaký své vyhoření, potom vlastně jsme řešili pořád nějaký jako problémy, měli jsme hodně práce, snažili jsme se pořád vybudovat nějakou věc v pozadí a prostě nějak nám to jakoby nevyšlo a ten rok utek jako voda a my jsme se vlastně dostali do situace, kdy jsme vycítili, že ten pán majitel, který je v tom domě, tak nám absolutně nechce jakoby vyhovět v tom, co my potřebujeme, co se týče toho domu a nechává nás tam prostě jenom pro takovou peněžní farmu, jo? Nebo já nevím, jak to vysvětlit. Lépe řečeno, my jsme platili nájem, dům se nám rozpadal před očima a pan majitel nebyl ochotný do ničeho zainvestovat. Ať to bylo, že nám nefungovaly žaluzie, já jsem třeba poslední 3 měsíce měl prostě zatažený žaluzie ve studiu a nešli vytáhnout ven, jelikož jsou starý a prostě se utrhají takový provázky a prostě konec. Už když jsme tam šli se přestěhovat, tak půlka z nich nefungovalo, nebo ne půlka, třeba 1/3. A říkal nám, že to opraví, pak se vymluvil na to, že je zima, tak až na jaře nebo v létě, pak když bylo teplo, tak se zase vymluvil, že vlastně už to ani moc dělat nechce, protože by to pak chtěl vyměnit všechno, takže až jako příští rok, že to vymění všechno a tak dále, tak dále. Bylo tam toho víc, dole jsme měli třeba záchod, kam jsme si nikoho nemohli ani vzít, protože tam smrděl odpad prostě a odmítali to nějakým způsobem vyřešit. Do toho se z toho domu, čím víc bylo teplo, stávalo větší a větší mraveniště, kdy v podstatě celý ten dům byl prokousaný takovýma těma, jak máte dlaždice, tak takový ty, jak se tomu říká, spáry, co máte mezi tím, tak byly prokousaný a vylizali z toho prostě mravenci a bylo úplně jedno, kde jste, jestli jste nahoře nebo dole, prostě všude vylizaný mravence z toho domu. Takže my máme takový jako podezření z toho, že celý ten dům je plný mravenců. Nevím prostě, co ten pan majitel s tím chce dělat, ale nezainvestoval do toho v podstatě ani korunu. Zainvestoval jenom do jedné jediné věci a to bylo, že když byla bouřka, tak byla už stará pojistková skříň, taková ta venkovní, já nevím, jak se jí říká, možná jističová skříň, já nevím, prostě jsou tam jističe a tak dále. Tak do ní napršela voda, protože prostě byla zrzivělá, stará a už to prostě nefungovalo tak, jak mělo. Takže do ní natekla voda, no a v ten moment samozřejmě nám přestala fungovat 1/3 domů, jelikož jeden ten jistič se utopil ze 3. Takže nám přestala fungovat 1/3 domů, nefungovaly nám nějaký zásuvky, nějak třeba troba nám nefungovala a tak dále. Takhle to bylo asi měsíc a půl možná, kdy mu to trvalo, než to vlastně vyřeší. A to je teda jediná jeho investice, to je to, že tam přijeli nějaký prostě Ukrajinci a tu skříň celou prostě z toho vyndali,
dali tam novou a tu novou tam prostě zase zalepili nějakou pěnou, takže se nám tam žilo fakt jako špatně, byli jsme tam jako docela dost nešťastný, platili jsme nájem opravdu velký, ten nájem byl kolem 60 tisíc, dokonce myslím, že už to můžu říct. Většinu z těch nájmů nám zaplatil Levnoshop, za což bych chtěl moc poděkovat Levnoshopu. Potom se Levnoshop stěhoval, potřeboval ušetřit nějaký peníze a my jsme se najednou dostali do situace, že každý z nás platil prostě 20 000 měsíčně za vlastně jednu místnost v domě, který se rozpadal, takže to byla asi ta situace, jako kdy jsme si řekli, hele, to nemá cenu, i přes ty myšlenky, i přes ty nápady, které jsme měli, stejně se nám nepovedli udělat za celý rok. Honza do toho měl nějaký ještě své jako osobní prostě věci, které chtěl vyřešit tím, že by se přestěhoval a tak dále a tak dále. Takže jsme si řekli, hele, kašleme na to, není důvod dál v tom prostě pokračovat, nevidíme v tom takový smysl a tak. Ale protože si sedíme, jsme kámoši a myslíme si, že prostě nás spolu baví tvořit a dělat dál videa, tak jsme to vyřešili úplně jednoduše a to je věc, kterou vám ukážeme někdy v budoucnu. Nechci vám ji říkat v tomhle videu, nechci si to vzít celý na sebe, tuhle tu informaci, ale můžete se těšit na nějakou věc, kterou jsme vymysleli. Takže MBL nekončí, MBL pokračuje, jenom trošičku jinak, jsem zvědavý, co na to řeknete. Takže to je asi jakoby k MBLku, to je k tomu houseu a to je k tomu, proč jsem vlastně na jiném místě, než jste si mě mohli všimnout v posledním roce. Teď přichází ta situace, kde vám řeknu, kde vlastně já jsem, kde vlastně jsem já a kde je vlastně Botman. Přestěhovali jste se s Botmanem, Honza bydlí zvlášť a my s Botmanem dál bydlíme spolu. Přestěhovali jsme se daleko, do té doby jsme bydleli vlastně u Prahy, my jsme říkali v Praze, protože jsme nechtěli, abyste nás hledali, ale bydleli jsme u Prahy, bylo to kousíček za Prahou, to město, kam jsme šli, tak je Brno, spoustu z vás už to ví. Přestěhovali jsme se do bytu v Brně. Je to i z toho důvodu, že jsme cítili, že tady máme spousty přátel a že vlastně to chceme zažít, jaký to je, prostě bydlet někde úplně jinde. U mě teda musím říct, že se mi změnil úplně život, protože já jsem celý život žil vlastně uprostřed Prahy a to, jak jsem se s klukama odstěhoval do toho domečku na vesnici, tak to i pro mě bylo možná trošičku takový jakoby mínus, že jsem tam vlastně jakoby toho tolik nezažíval a teďka, jak jsem se přestěhoval zpátky do města, tak se to jako strašně užívám. Mám tady Teres, It's Teres, to asi znáte, to je ta, o který jsem mluvil, co měla ten No Day Off. Mám tady Ditora z Dynama Eklot, je tady ještě spousty dalších věcí lidí a můžu s těma prostě chodit ven, můžu tady s těma trávit čas a je mi s těma dobře, jo. S Ditorem chodíme do fitka, s Tarkou chodíme na procházky. Já jsem byl fakt hodně zavřený, a málo jsem trávil času venku, málo jsem trávil času s jinýma lidma, než jenom s klukama. Z toho Honza byl hodně dlouhou dobu zavřený a Boťa, tak toho všichni znáte, ten taky jako by s váma moc toho nevymyslí. Možná i proto ta pauza je taková dlouhá, my jsme se nestěhovali tak dlouho, to stěhování jako takový nám zabralo asi měsíc. Ten druhý měsíc, co jsem vlastně nevydal žádný videjko, tak bych řekl, že to je asi prostě jako nějaký prostě jako reset mý osoby a nějaká prostě taková ta příprava na to, co bych tady vlastně chtěl dělat, jak bych tady vlastně chtěl žít a jakým způsobem bych chtěl dělat ty videjka pro vás. Teď už se asi dostáváme pomalinku k tomu, co jsem si pro vás připravil a co bych jako chtěl dodržet a doufám, že se mi to tentokrát povede, že vás zase nesklamu, že vám něco slíbím a potom to nebude. Doufám, že se mi to bude dařit. Potřebuju to i sám pro sebe, protože tím, že jsem se odstěhoval z Prahy, tak jsem vlastně přišel o jeden ze svých příjmů, které jsem měl. A můj YouTube ještě není tak velký na to, abych se tím dokázal uživit. A to byl vlastně můj jako velký problém, proč tolik nevycházely videa. Protože já vlastně mám docela dost jako finančně náročný období životní, kdy mám fakt vysoký náklady, protože vlastně tím, že jsem zkrachoval v nějakým období svého života, tak a ještě jsem do toho přišel vlastně o přítelkyni, o vztah, tak jsem byl takový psychicky dost jako rozpoložený. A na základě toho vznikly i nějaký půjčky a nějaký tyhle ty věci. Dostal jsem se do finančních problémů a musel jsem se z toho dost jako dlouho prostě dostávat. Jsem na sebe docela dost pyšnej za to, že jsem ten finanční tlak jako nějakým způsobem vyřešil, zvládnul. Stále při mě anděle,
samozřejmě Honza mi strašně moc pomohl, já jsem to i řekl v jednom opilém videu, takže to asi není žádná tajnost. Honza mi hodně pomohl i finančně, takže za tomu samozřejmě děkuju i takhle do videa a dostal mě z toho, ale potom jsem se dostal do té situace, nebo teďkon jsem v té situaci, kdy vlastně abych já mohl dělat full time YouTube, potřeboval bych malinko větší příjem a na základě toho samozřejmě jsem se rozhodl, že ten content trošičku změním, že to zkusím dělat trošičku jinak a jenom na vás, jestli to vezmete jako OK, anebo jestli prosím mě přestanete sledovat, netuším. Každopádně jsou to kroky proto, abych jako mohl už jako se tomu věnovat fakt full time, abych vám nesliboval videjka, ale pak po nocích prostě nepracoval, jo. Protože já jsem vlastně doteď fungoval tak, že když jsem přes den natočil video, tak jsem v noci ještě pracoval, potom jsem spal do 12, vzbudil jsem se, nebyl jsem prostě nějakým způsobem zabezpečený, pořád jsem se jako modlil, aby se něco nestalo a vlastně jsem musel jít natočit videjko zase a pak jít zase do práce na celou noc. S tím, že když se něco stalo, tak jsem byl samozřejmě v háji, video muselo jít jakoby na druhou kolej, protože to video jsem viděl, že mi nevydělá ty peníze, a nebo tak mi to přijde až za měsíc a půl a musel jsem jít dělat nějakou práci a tím najednou vznikla mezera, videjko nebylo a už to vlastně celý šlo do háje. Teďkon jsem se ale z toho tak plus minus nějakým způsobem dostal, myslím si, že stojím už pevně na nohou a je to věc, za kterou se nestydím. Prostě vám ji tady říkám upřímně, bylo období, kdy jsem se za to styděl a kdybych to nepřiznal. Teď je období, kdy jsem pyšnej na to, že jsem to zvládnul. Myslím si, že se to může stát hodně lidem. Jsem jenom člověk, jsem emočně založený člověk a prostě zkrachoval jsem, přišel jsem o firmu, do toho jsem přišel o holku a tyhle věci, když se spojily, tak mě jako sundaly. Já myslím si, že nejsem sám v životě, koho takové věci sundají. Většinou co jsem se tak jako bavil s lidma, tak když se jim něco takového stane, tak je dokáže hodně podržet, když mají třeba dítě, protože když to řeknu hloupě, když máte vedle sebe malý dítě, tak ho nenecháte umřít hlady a prostě se jako kousnete a ta psychika to jako nějakým způsobem zvládne a dokážete ty peníze stejně jakoby nějakým způsobem víc vydělat, protože chodíte víc do práce. Já jsem to měl tak, že jsem vydělal na ty potřebné věci a pak jsem zase jako padnul do postele a byl jsem jako vyřízený psychicky úplně jako jako vysušený, takže v podstatě jsem žil z nuly do nuly, pořád říkám v podstatě, ale chápete. Žil jsem z nuly do nuly a nebyla tam žádná jako šance na to se nějak jako postavit zpátky na nohy. Teďkon se cítím už mnohem líp, myslím si, že je velká šance pro mě to teďkon rozjet a s tím přichází i nějaký jako z mý strany jako povinnosti, jako třeba fakt jako pravidelně vydávat videjka a do toho dělat nějaký jako content, který teďkon dělá spousty tvůrců a to je jako nějaká placená forma. Já tím, že jsem fakt jako hodně emočně založený člověk a možná prožívám věci malinko víc než spousty kluků v mém okolí, možná i proto se třeba tak rozumím s holkama a ne, homosexuál nejsem, to určitě ne. To si myslím, že může potvrdit každá holka, co se mnou byla, že opravdu homosexuál nejsem. Tak ale prostě jsem nějak citově jako vázaný a mám podle mě větší porozumění k holkám než spousty kluků, nejsem takový ten drsňák. A z toho se váže i můj overthink a tak dále a tak dále. To jsou ty věci, které jsem jakoby vám hodně říkal na streamech a najednou mě zašlo sledovat hodně holek, spoustu lidí se mi za to smálo, že hele, tebe sleduje prostě spoustu 14-letých holek. Já si myslím, že ty holky mě sledovaly ne, nebo sledujou ne, protože já nevím, tyjo, mám takovouhle hlavu, ale protože jsem říkal nějaký věci, které jim třeba byly blížší, než říkají ostatní. A já jsem se rozhodl, že bych se vám chtěl víc otevřít a chtěl bych vám to víc ukázat, takový ten svůj život, takový to svoje soukromí, ty svoje zkušenosti a tak dále. Je mi 26 let, takže spousty věcí, co vy teď zažíváte, je vám 15, tak já už jsem zažil a je to 10 let dozadu a ještě už vím, jaký to má následky a vím, co přichází potom za starosti a tak dále a tak dále. Takže si myslím, že to je něco, co bych mohl jakoby, nějak jako dělat, mohl bych to s vámi nějakým způsobem sdílet. Takže vlastně teďkon v mém plánu je rozjet jako dvě věci a to je můj Patreon. Patreon je stránka, kde vy si vlastně můžete koupit nějaký předplatný, kde já se vám budu věnovat fakt jako víc. Protože já třeba když mám nějakou situaci, kdy něco řeším nebo prostě něco přes den dělám, tak to není na to, abych z toho udělal jako video na YouTube, ale
zároveň je to jako něco, co si myslím, že by mohlo lidi zajímat. A není to vlastně moc jako kam dát. Já jsem nejdřív přemýšlel o nějakém blogu a takovýchhle věcech, ale tyhle ty doby už jsou dávno pryč. Dneska už tohle nic takového není. Většinou existují právě takovýhle jako stránky jako Patreon, Hero, Hero a tak dále a tak dále. Já jsem si založil svůj Patreon, kde si píšu svůj deníček. Může to znít vtipně, ale je to fakt jako deníček, kde bych chtěl každý večer předtím, než půjdu spát, vám napsat, co jsem dělal, jak se cítím, nad čím třeba přemýšlím a tak dále a tak dále. Prostě je to exkluzivní content z mýho života, který do kterého můžete nahlídnout tím, že mě vlastně podpoříte finančně. Jsou tam dvě úrovně, jedna stojí klasických prostě $5, myslím, že jsem tam dával, a to je prostě taková jako klasika, budete tam mít nějaký videjka dřív, co budou vycházet na YouTube, takže tam budete mít dřív, budete tam mít nesestříhané věci, budete tam mít prostě videjka, já nevím, když někam budu, tak natočím video vyloženě jako z mobilu, třeba minutový, který bude vyloženě jenom pro Patreon lidi, takže bude to takový víc jako osobní, budete tam vlastně blíž ke mně a můžete se tam se mnou víc bavit. Od toho vlastně i ta stránka je, od toho i vznikla. Neříkám, že to je pro všechny, ale je jako hodně lidí, kteří mě chtějí sledovat víc, kteří mě chtějí podpořit, nevadí jim třeba věnovat těch, já nevím, 120 Kč nebo kolik to je, měsíčně na to, aby mě podpořili v tom, abych se já mohl věnovat sociálním sítím, takže pro tyhle lidi to je. Samozřejmě vy o nic nepřijdete, já tam budu dávat věci jenom navíc, ale na YouTube budu dál vydávat nějaký videa, o kterých vám teď jako řeknu, co bych jako chtěl dělat, a vlastně vy o nic nepřijdete. Tohle je prostě jenom bonus jako navíc, je to content navíc, není to něco jako hero ani. Ano, budu tam taky dávat nějaký videjka, co třeba vyjdou na YouTube a budou nesestříhaný, to jako jo, to je jako podobný, ale jinak si tam spíš s těma lidma chci psát, komunikovat s váma a tak dále a tak dále. Spíš tam jako vydejvat takový svoje srdíčko a tak. Já jsem se koukal do zahraničí a tam je to vlastně úplně normální, tohle z toho, tam ty tvůrci mají takovou tu svoji jako blízkou fanbase, která když chce, tak může podpořit. Není to něco, že bych vám něco nutil, není to, že vy na YouTube byste o něco přišli. Prostě ten Patreon je všechno jenom jako něco navíc. YouTube. Co mi napadlo? Tím, že jsem velmi aktivní tady v Brně, tak bych chtěl dělat weekly vlogy. Weekly vlogy by měly vycházet každou neděli a vždycky by ukazovali to, co jsem dělal vlastně celý týden od pondělí do pátku. To je z toho důvodu, že já vlastně v pátek si všechny věci přetáhnu, v sobotu si to zedituju a v neděli bych to měl jakoby vydávat. Takhle, když to mám jako rozprostření do těch tří dnů, tak bych to měl zvládat časově, mám to vyzkoušený, zkoušel jsem si teď vlastně jedno videjko takhle udělat, mám to vyzkoušený a měl bych to zvládat, takže bych chtěl dělat takovýhle weekly vlogy. Tím pádem byste vy viděli, co já dělám celý víkend, bylo by to takový jako sestříhaný, budete tam mít Ditora, budete tam mít Boťu, budete tam mít Terku, budete tam mít možná třeba i někdy Moriho, když za mnou přijede, nebo já pojedu za ním, to uvidíte ještě všechno, to já bych tady řekl víc, ale bych něco jakoby prozradil, takže vám nemůžu říct úplně přesně, ale ty vlogy týdenní by teďko mohly být docela naplněný. Já jsem totiž je chtěl dělat už dřív, ale já jsem vlastně celý ten týden nic nedělal. Já jsem vlastně přežíval tak, jak jsem vám říkal. Já jsem natočil videjko, v noci jsem pracoval, z té práce nemůžete nic natáčet. A pak jsem vlastně spal, takže jsem neměl co točit, ale tady v Brně, tak my pořád někam chodíme, pořád něco vymýšlíme. A myslím si, že už je konečně jakoby ten čas na to, že bych mohl tyhle ty videjka dělat. A vždycky mě to jako strašně bavilo, takže každou neděli by měly vycházet ty weekly vlogy. Do toho bych chtěl obnovit vaření s Boťou. Vaření s Boťou by mělo vycházet ve středu, takže to bude klasika. K tomu vlastně teďkon jakoby šetřím na jednu věc, kterou si chci koupit a bude fakt boží. Bude to vlastně věc, která mi bude pomáhat, že vy uvidíte to, co já vidím očima na videu. Jo, takže já když budu vařit a budu prostě koukat tady na to, jak něco míchám, tak vy uvidíte, jak něco míchám. Jo, budu na to možná dávat teď donate goal na streamu, protože, jak říkám, pořád jako na tom nejsem nějak, jako že bych si tady mohl kupovat prostě miliony věcí. To už je dávno za mnou, bohužel, musím se do toho zpátky dostat. Takže možná to udělám nějaký donate goal, do toho si na to jakoby šetřím. Trka na to měla taky donate goal a nasbírala na to vlastně na streamu, takže ta už to má. A chceme spolu vymyslet jako pečení. To pečení samozřejmě budeme dělat hlavně u Teres, ale Teres taky začala jako natáčet na YouTube, nebo udělala jako videjko na YouTube, chtěli bychom to spolu rozjet, takže si myslím, že to by mohla být celá vtipná série, kdy já bych s Terkou vlastně pek, to, nebo
nebo dělal nějaký dorty a tyhle, ježiš, no pane bože, to by mohlo být docela vtipný, takže to si myslím, že by bylo taky skvělý. Potom máme vymyšlenou sérii videí Go Out a to jsou vlastně videjka, kdy budeme chodit ven. Máme v tom nějakou jako rovnici a máme to nějak jako vymyšlený, jak bychom jako chtěli, aby ty videa byly, to vám řekneme, až vyjde nějaký první videjko z toho. A to už jsme na 4 různých typech videí. To si myslím, že je něco, co by mělo stačit, co by vás mohlo bavit. Ty weekly vlogy by mohly být fakt jako zajímavý, že to bude prostě pestrý video, kde vždycky uvidíte něco jiného a ty ostatní videjka mají nějakou takovou strukturu něčeho, co vás baví, co mám okoukaný, že vás baví. Ty videjka z toho vaření už hitují pomalu 200 000 zhlédnutí. Dokonce jedno má, nebo takhle, to nejvíc, co má, tak má 168, myslím, že jsem koukal, nebo tak něco. Takže ty videa z toho vaření si myslím, že jsou fakt jako něco, co vás jako bavilo u mě. Takže bych v tom chtěl pokračovat. No a pečení a to, že půjdeme ven někam a tak dále, tak to jsou všechno věci, co vás taky baví. Viděl jsem to, ať jsme natáčeli s Dynamem, ať jsme natáčeli s Honzou, cokoliv takového, tak vás to vždycky bavilo. V tomto videu je to asi všechno. Já vám ukážu tady nějaké ještě věci z toho týdne, který vlastně, nebo prostě asi z 2 týdnů, co jsem tady zažil. Teďkon si užijte nějaký sestřih něčeho, co ani nevím, jak vytvořím. Je tohle to všechno sestříhaný mnou. S Davidem jsem se rozešel, protože mě to stálo spousty peněz. Já jsem v podstatě 1/3 peněz z YouTube posílal svému editorovi a myslím si, že když prostě lidi jako Sibiřan a tak dále si editují videa sami, takže bych to mohl zvládnout i já. Příští neděli zase u takového vlogu, kde už nebudu povídat, ale bude tam už jenom ten vlog. Už tam nebude ten talk dlouhej před tím, co se vlastně děje. Takže jdem do videa a užijte si ho. A doufám, že vás to bude bavit. No a teď vám ještě ukážu takový malý spoiler toho, jak to tady vypadá. Co mi přijde fakt jako hustý, tak je vlastně to, jakou mám garáž, jo. Protože můžete vidět, že jsem v garáži, ale já v garáži mám garáž. Což mi přijde jako vtipný, jsem to nikdy neviděl, ani jsem nevěděl, že se to dělá. Třeba to tak máte taky a přijde vám to normální, ale já jsem to nevěděl. A tady na vás čeká auto. Samozřejmě jsou tady i normální parkovací místa, co můžete vidět tady za mnou, ale je možnost mít i takhle garáž v garáži. No. Nevybral jsem si to, protože bych se bál, že mi někdo něco udělá s autem. Mně spadl mikrofon! Neudělal jsem to, nebo nevybral jsem si to proto, protože bych si myslel, že mi někdo něco udělá s autem, ale protože mám hybrid, to jste si mohli všimnout podle mý značky, kterou teďko nevidíte, protože je rozmazaná, ale je L0 a to znamená, že mám hybrid, nebo elektrický auto to znamená, ale já mám hybrida a potřeboval jsem ho nabíjet a bohužel, i přesto, že tohle je úplně nová budova, tak na obyčejných parkovacích stání nemáte možnost nabíjet auto. Takže v téhle garáži byla zásuvka a tím pádem já můžu nabíjet auto. Jinak tyhle boty jsou z dob, kdy jsem měl ještě hodně peněz a chodil jsem mezi takový zajímavý lidi. Ale nikdy nevíte, kdo vás sleduje. A tak pokud byste měli o ně zájem, měl jsem je tak 2x na noze. Jsou to pánský boty Labuten a je to nějaká limitka, už se nedá nic získat. Tak pokud byste o ně měli zájem, tak napište. Určitě se domluvíme na nějaký ceně. Já je určitě nosit nebudu a jsou to 42. 42. Je to pravá kůže, semiš, boty, které nový stály asi 25 000, takže tak. Tak kufr uklizenej, nějak tak plus minus, myslím si, že to stačí na to, pro co jedem. Můžete vidět, že Superb i v Siranu je fakt jako obří auto, prostě jo. A ještě když takhle sklopíte sedačky, tak je fakt jako neskutečný. To je velká paráda. No. Tohle tady nechám, kdybychom potřebovali něco něčím vycpat, tam takový polštář, deka, bunda a tak dále, takže si tím můžeme pomoct, když takové to drželo pevně. Jinak prosím, buďte tak hodný a nepište, že s Terkou chodím, že s ní něco mám a tak dále. Prosím o to i Honzu, pokud na to Honzo koukáš. Prosím fakt to neříkejte a nepodporujte to v lidech, protože Terce je to nepříjemný, Dieterovi taky. Chodí spolu, milujou se, mají se rádi. Fakt je nám strašně nepříjemný, když jenom kvůli tomu, že jsme kámoši, tak nás někdo spojuje. A je to nepříjemný i pro toho kluka, i pro tu holku. Nechtěj to. Mně by to taky bylo nepříjemný.
Já jsem chodil s holkou, která měla velkou attention. A když byla s nějakým kámošem, tak prostě lidi začali říkat, že hele, oni spolu něco mají, tohle, to, co kdyby něco spolu měli. Pamatuju si, jak mě to ničilo psychicky, takže to prosím nedělejte, protože vím, jaký to je být v kůži toho kluka. Je to fakt nepříjemný. Takže prosím, žádný TikToky ani nic takového. Máme s Terkou naplánováno, že bychom chtěli udělat víc videí, ale myslím si, že si do toho moc nechce právě kvůli té komunitě, která dělá tyhle ty věci. A mě je to líto, protože ty videa vím, že by byly top, takže vás o to upřímně, fakt upřímně prosím, nešipujte nás, nic nedělejte. S Terkou se známe strašně dlouho, byl jsem já single, byla ona single, když jsme se znali. I tak jsme spolu trávili dost času, nikdy jsme na sebe nic neskusili, nikdy se nás prostě mezi náma neproběhla nějaká chemie, aby jsme spolu byli, takže prosím, respektujte to a nešipujte nás. Jsme kámoši, jsme dobrý kámoši, rozumíme si ve spousty věcech a neznamená to hned, že spolu musíme spát nebo že spolu musíme chodit. Tak, taková výjimečná situace v tomhle tom videu hned v prvním je to, že jsme se tak jako včera bavili a tady Ditoros koupil myčku. Je to tak? Aby Terka byla šťastná a nemusela uklízet. A problém je, že jsem udělal prostor v autě a protože jsem si myslel, že když kupujeme nejmenší myčku, takže tohle bude stačit. Jsem nevěděl, že nejmenší myčka má takový obal. To je velký jak blázen, takže to jdu přerovnat a jdem zkusit s Marťasem dát myčku do auta. Což bude ještě vtipný, takže vás dám Terce tady. Jsme koupili prodlužovací trubku. Protože to budeme vést za kuchyňskou linkou 3 metry. Já jsem zvědavý, jak s tímhle vtipkem zvládnu. Tak ano, good luck. Vzít, jo? Ale jak říkal, že to má být položený? Mají na to. Ale že to tam nerozmáku, že mají na to. Tak to bude tak ne. Já myslím, Bacha, ten sporek tam odpadává. No, ale jak to chci jít dole? No na to ne. Dávat tam takhle. Nebo? Děkuji ze spora. Počkej. Kam? Tak, a to nestačí. Musíš ji posunout víc. Že? Koukej, dej ta guma, ne? Tady máš dveře. Ještě. Ano, správně. Kde pojede? Kam si sedne? Cože, tady budu sedět, tak šimli, fajn, ale koukej. Okay. Ale koukej, ten kufr je takto. Aby jsi tam musel ležet. Ty čo, si to auto zmáčklo. To vyvláší. To takhle, jak už bude s otevřeným. Tak a já to budu natáčet, pojď. To by určitě policajky nechci snovat. Jeden! Ale nedokážu. Je to vážné. Malkine, ty nejsi normální. Proč? Já bych tak jelečili. Ne. Já mám zkus to posunout tady k tý stěně víc. Jsem to za ten pás? Však tam tu, ne? Cože? Banger. Můžeš jim tady udělat hol, co jsme koupili v Grand Moravia. Koupili jsme tady špagety, 1.8, turbo. Turbo? Potom jsme tady koupili margaritu, jednu pizzu, špeka a provolu. Poté... Provolone? Provolone, přesně. Poté dva jogurty. A poté triplo concentrato di pomodoro. Nemluv prostě. Neboli rajčatový protlak. Rajčatový protlak, protlak, ano. Poté pecorino romano dop. Co z toho Terka udělá? A budeme s toho dělat špagety bolognese. A carbonara. A carbonara. To nepotřebuješ na bolonský, asi ne. Ne, na carbonara. Ty vůbec moc, nevíš. Žádný jiný. Právě. Závidím mu jak blázen, že má doma holku, co udělá boloňský špagety. Potřebuji holku, co mi taky udělá boloňský špagety. Jo, dojdu. Za oběd si kusujeme 200 korun, ale. Co to mexáš? No jo. Ty si jej zneučtuj. Za taxika. Ale to říkej jemu, jo, ne mně. Jo. Tak jo, tak jedem. No,
Tohle se stalo s oblohou. Takže jsem auto schoval do garáže a jdem montovat myčku. Jsem v háji. Koupil jsem tohle s titrem. Koupil jsem tohle. Koupil jsem toto. A prodlužovací hadici, které jsme neměli vyřešenou. Další, druhou. Vodu. A teď mě čeká, podle toho pána, ze zdi vytrhnout jejich kohoutek na vodu a dát tam tenhle. A jak to dokážu, fakt nevím. Tady vidíte trky reakci. What the fuck? Trko, věříš mi, že ti tady nevypustím 1000 litrů vody, když musím vytrhnout kohoutek a dát tam novej? Zastavíme vodu. No ano, to musíme, ano. Ano, samozřejmě. A když tak... No, tak bydlíme, když jsem u vás. Ublížení na zdraví od Ditora. Ano, trošku jsem pohnul nožem, on tam dal ruku a řízl se. Kámo, my jsme prostě se učili. Nebo takhle, my jsme se bavili o tom, jak tam dá ten nůž, a Ditora tam dal prostě takhle. A já mu říkám, tím ostrým dolů, a takhle jsem tam dal ruku, a on v ten moment ho takhle vytáhl. No. Takže mě říznul. Ale vůbec mi to nevadí, odpouštím mu to. Já jsem se mu smál, když se jebnul tady o šuplík. No, asi až 4x, to 5x. No, každopádně máme to hotový. Dokázali jsme to. Jupi. Podle mě i Trka šťastná. Všichni jsme šťastní. Hele, takhle vám to řeknu. Každý se nějak zapojil. My jsme tady s Ditorem 4 hodiny podle mě třeba řešili, jak uvolnit kohoutek. Přišla Trka, řekla, postavte se k tomu tak a zkuste to. Udělali jsme to. Šlo to. Pak, co bylo potřeba udělat? Pak bylo potřeba protáhnout trubky pod kuchyňskou linkou, tak mi napadlo, že spodní lišta jde odendat. Tady ta lišta jde odebrat, to jsme nevěděli, tak 2 hodiny. Takže jsme tam to tady snažili se šoupat a trefit se na slepo takzvaně, což je jako na prd. Ditore, co jsi udělal ty? Já jsem se tak 5x nebyl do hlavy jenom. To je jediný, co jsem dělal svou dobu. Ty si vynes myčku nahoru. No prostě všichni tři ve spojení jsme nejsilnější. To se nám to povedlo. Teď jsme naskládali myčku. Můžete vidět. Funguje. Funguje. Ditor si pyšnej na... No Ditor, ty jsi koupil. Ano. Tak vidíš. Já jsem, prostě... já jsem ji koupil a vy se na ní dělali. Tak. A jak prostě, to životě funguje. To je prostě spojení. Ano. Balanc. To mi vůbec nedošlo, vole. To je docela poctivá věc. Teda podstatná, to jsem chtěl, že je poctivá. Teď jdeme uklízet. Dnešní den končí. Už dneska nic dělat nebudu. Kolik je hodin? 3:45. Konec. Finito dnešního dne. Končím. A jde se jdou si dělat karbonára. Vidíme se u dalšího dne. Tam Trka nám jde udělat špagety. Čau, já vás vítám u dalšího dne, teďkon jsem vstal. Řekl jsem si, že se natočím i takhle, abyste věděli, že ráno vypadá strašně úplně každej na světě. Ale hlavně proto, že dneska nás čeká fakt dlouhý den, dneska to bude jízda. Ještě kdybyste se ptali, jak to, že mám za sebou zeď, tak je to z toho důvodu, že spím na zemi. Je to z toho důvodu, že si se musím koupit menší postel, protože moje ložnice je malá, tady v tomhle bytě a moje postel by se mi sem nevešla. Takže čekáme nějakou menší postel v Levnošoku. Pokud byste chtěli, tak si taky koukejte na Levnošok, je tam sleva 40%, MBL 40% a dělá to fakt dost. Protože na planetě máte slevu, že třeba 50% a do toho ještě dáte 40%, takže je to jízda. Je to obrovská sleva. No a co bych vám řekl? Teď mi čeká se zbalit, umejt, a jedeme směr Praha, tam jdeme připravit dům k předání, protože je tam neuklizená zahrada a tak dále a tak dále, takže to jdeme nějak tak jako uklidit a připravit. Přijede tam kontejner a tak dále a tak dále. No a potom Boťa pojede asi sem domů a já asi zůstávám v Praze, to ještě nevím, já asi zůstávám v Praze. A budu čekat na druhý den, protože druhý den pojedu na Euro, na fotbal. Fotbal mě nikdy moc nebavil, ale tohle je VIP nabídka od Betána. Takže tímto děkuju takhle Betán ve videu. Vlastně na začátku tohohle dne. A budeme tam od Betána
a můžeme se podívat na Česko-Turecko zápas. Myslím si, že spoustu lidí by za to dalo hodně, tak to nebudu odsuzovat a prostě to vyzkouším a dám tomu šanci. Takže tak, no a pojedu na fotbal, pak pojedu zpátky. Ten fotbal je až od 9 večera, to znamená, že se vrátím nějak ve čtvrtek asi hodně brzo ráno. Doložím auto s bylýma věcma, co mi zbyly v Praze, no a pojedu sem do Brna. V pátek pak mám oslavu vlastně terky ukončení No Day Off. Teď už to asi říct můžu, protože už to bude za náma. Takže ukončení No Day Off a tak no. Takže jestli tohle video vůbec vidíte, tak jsem to všechno přežil. A jestli ho nevidíte, tak už ho stejně nikdy neuvidíte. Tak, já už se jenom umyju palici, umyju si hlavu a jsem ready. Zuby vyčištěný, mám outfit taky nějaký. Počkejte. Outfit check. takže já už jsem připravený. Tady jsem i zabalený. Mám zabalený nějaký věci, mikinu, trička, kalhoty, všechno možné, nabíječky a tak dále a tak dále. Takže to mám připravený. Ještě jsem vám chtěl ukázat tohle. Snažím se Belu naučit na to, že tady v bytě může být na volno. Protože prostě nechci pořád zavírat. Kouká, tyhle, smutně. Co je, co koukáš? No. Teď se snažím ji naučit tady být na volno. Abych ji nemusel zavírat do klece. Jo. U takových psů je to normální, když jsou malý, protože koukejte, tohle to oni dělají s věcma. Jo. Belo, to je fuj. Tohle je fuj. Rozumíš mi? Chápeš to, že to je špatně? Fuj je to. Přestan to trhat. Jasný. No. Takže to vidíte, jo. Tohle má dělat s věcma. No a nechal jsem ji tady. Roztrhala mi tuhle jednu rukel. To je mi fuk, jo. A představte si, koukejte, kolik je tady věcí. Tady je prostě milion věcí, co ještě nejsou všechny prostě douklízený, roztřítěný a tak dále. To studio pořád nějakým způsobem dodělávám. Od Asusu jsem dostal tuhle skvělou myšku na zkoušku. By the way, je fakt jako skvělá. Jako fakt to nemyslím teďko z nějakého jako důvodu, že jsem ji dostal na spolupráci, ale fakt je skvělá. A tohle je myška, která je cestuje. Cestuje mezi influencerama, půjčuje se a tak dále. Prostě je na videa, je na reklamní materiál. Jo, je to tahle ROG Keras 2 Ace. Musím říct, fakt skvělá myška. Jo, teďko není obrovská akce, ještě tam cashback, takže pokud chcete, tak si, nebo pokud scháníte myš, tak určitě doporučuju. A poslouchejte, ze všech těle z těch věcí, co tady jsou, tak si Bela musela vybrat tuto krabičku, kterou zničila. Jo, tady vidíte, že je nějaká poznámka prostě od Asusu, aby poznali, co to je. No a takhle to celý rozkousala. Kabel teda naštěstí ne, ale krabička je celá nepoužitelná, tím, že se točí unboxingy, tak prostě je to GG, no. Takže tak, Bylo. Co k tomu řekneš? Co to je? Co to je, Bylo? Co jsi to udělala za fuj? Co máváš vocasem? Co to bylo? Co to bylo za fuj? Co jsi to udělala? Já bych ti dal jednu. Máváš vocasem. No kam jdeš? Jako? Cože odejdeš? Tady na záchod nic neznamená. Co jsi to udělala? Omluv se. Okamžitě se omluv. Takže asi tak. Každopádně Boťa už by měl vstávat. Boťo! Vstáváme. Já. Už jsme měli 5 hodinu na cestě.
Nevadí. Nevadí. Já se jdu umýt hlavu. A jedeme. Směr Praha. Tak. Už makáme na domě. Jsme připravili k předání. A tady máme takovýhle kontejner. Plný bordelu. Kluci to samozřejmě naházeli. Takže je plnej. I když jsme tam vlastně dali tak jednu třetinu. Mám z toho nervy, zabil bych je. No a do toho všeho je tady trakturek, který ale prostě od začátku je rozbitý, nejspíš mu nefunguje alternátor nebo já nevím, něco prostě. Takže není schopný nastartovat. A musí se startovat přes kabely. Takže tady používáme ještě Honzovo ECLáčko starý. No a Kýba společně s Boťou tamhle vole startujou. Boťa je hlavní vole sekač. Takže tak. A jinak dům už je docela prázdnej. Já vám ho ukážu. Ale už to nastartovali, slyšeli jste to? Už to nastartovali, už to běží. No a když se podíváte, tak tady bylo naše studíko. A už tady není nic. A jak tak obecně se to tady vyprázdnilo. Takže teď už jenom uklízíme a tak no. Takže spoustu práce a tak. Pěť, Kybo. Ajajaj, dej Minecrafta. Tam to nula benzínu. A diví se. Tak je opice. A on je tam. A já říkal, tam máš nula. No, to je debil. Já se Boťa, vole. Já tam mám benzín. Říkal, tam nic není. Připlo mi to kvůli trávě, vole. Tam no, a Kyba zjistí, že tam nemá benzín. To je debil. Ty jsi debil, Botvene. Ty jsi debil, máš tam olej. Olej tam není, tak. Já jsem tam dával, vole. Olej jsem dolil, prosím tě. Na olej se nejezdí. Kámo, já bych ho zabil za tady ty věci. Kámo, nejlepší jak on to seče, ty vole. Pojďte si podívat, jak on to seče, ty vole. To je jako, to je velká síla. Říkám, já jsem dneska neměl ani náladu natáč, tak jsem říkal, podívej, jak on to seče, kámo. On tady udělá kolečko, tady udělá takhle kolečko, pak jde tamhle kolem toho stromu, tam to ani nevezme, jo. Tam to je... jsem objížděl tady. Klíčoviny, chápeš? Co tady objíždíš na poli? Protože jednu kost si objížděl. Hele, a víš, co je nejlepší, ale brácho, že to budeš asi muset hrabat. Přejdu znova. No ale musíš to brát do toho koše, ty vole. On když provozí ten koš, vole. Kamo, tohle uschne, Botmene, a bude tady z toho hele, sláma. Hele, Boťo, hele, víš, co tady je? Kurku a ne mě. Víš, co tady je, furt? Předtím, že rok ne. Kamo, ten jsme chtěli všichni. A on zase ho hlídal. Skončilo to tak, že ho nepil nikdo. Tak Botmen, ty vole, to. Tak otevři, teď ho otevři. Kdo ho vypije? Kamo, tady máme prostě, jestli máte králíky, tak můžete přijít. Tady máte nekonečno krmiva. Za hodinu se vrátím. A tady ty vole, jak když se stane v takových těch pohádkách, takový to, takový ten lesk a to vžiu, a ty plíšekavý věci vole, bude postříhaná i tam, ta příza jo, tam budou růst ty vole, ty opice. Všechny tady tou chemí stříkal ty pičoviny, tak do toho dám benzín, tady to postříkám a pak zapálím. Jenom já bych vám chtěl říct, prosím vás, jedna jediná starost a jedna jediná povinnost v tomhle tom projektu Botmena bylo sekat trávu. Naštěstí, to ještě nestih posekat celý, tak vám můžu ukázat. Jak to tady vypadalo? Kolik tady bylo trávy? Jo? Na trávníku, jo? Tak já vám to chci ukázat, takže se podívejte, dámy a pánové. Takhle Botman sekal trávu. Tady je louka. No, takže asi tak. Tam to mám říct. Vyrostly tady prostě už kytky, které už nejdou ani posekat sekačkou. Takže je budeme muset prostě stříhat. Takže to prostě tady někde posekat, vole. Tam je prostě klace, vole. Botmene! Botmene, tvoje jediná práce, byla sekat trávu. Budeš mě respektovat, za něco za to nemůžu. Ty píša, tam bylo jedno moje, vole. Počkej, jak za to jako nemůžeš, Uvidíš, že to přejdu dvakrát, už to zase nebude, vole, brát tu trávu, chápeš? Jo. Dobře. V pořádku. Dostaneš nahlášení na svůj vlastní YouTube kanál. Dva ne... Už jdeme na stadion. A jsme tady tak... Sardinky trošku rozlíte na hlavu. To je tak trošku připeplený. Já to žádám. Já bych viděl. Já se nic nevidím. Zajímavý elektroauto. Zvenku to vypadá, že to je větší než Super. Příště poprosíme Betánu o nějaký lístky třeba do letadla. Třeba. Děkujeme. To má jako průsek. Tak se blížíme.
Kiva už zpívá. Jo. Já fotbal neznám, nechodím na něj, takže pro mě je to novinka. Ale teda musím říct, že ta atmosféra už teď jako vůbec, no. A to jsme ještě fakt kurva daleko. Jediný teda co? Děláme fotku takhle nahoru. Tak jsem se někom podíval, jak ten stadion velký. Řík bych, jak už je fakt velký. Každopádně máme tady vstup, sem jdeme. Ten stadion, kam máme pocit, že to je větší na Letni, což je samozřejmě blbost, ale prostě působí to tak. Tohle je síla. Rakop! Tak dámy a pánové, loučím se s tímto domečkem. Nechci Pantelou na počí, že? Já jsem měl 9 hodin z fotbalu, pak jsem tady celý den dělal věci a jsem mrtvej. Teď vyhazuju poslední věci a já jedu pryč. Tady nechci vidět. Už to tady nikdy nechci vidět. Já si pojedu někdy po dálnici a uvidím tuhle vesnici, vole, mezouň. Tak se zabiju. To je ano, je to dům hruzy. Už tady nechcem být. Už jdem pryč. Čau. Mizíme. Nazdar. No a etapa, kurva. Tak jo, tohle je všechno v tomhle videu. Já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte mi dát like, komentář. Odběr samozřejmě, pokud nemáte, a budu moc rád, když mě začnete odebírat na Patreonu. Bude to pro mě asi největší podpora, co mi můžete dát finanční, já už jsem 100% věnovat sociálním sítím. Děkuju moc, mějte se pěkně a čau.